Jaký myslíš, že přijde další velký vědecký objev ve zdravotnictví? Určitě často se zmiňuje objev antibiotik. Teďka bude to třeba ta vakcína na rakovinu, co často se zmiňuje v médiích. A určitě si myslím, že nebude na rakovinu, protože rakoviny je vlastně asi 200 jako různých. Vlastně že by nefungovala komplexně. Například. A může být vlastně na to rakoviné bujení, jako by hmm. na to dělení buněk, že se nějakým způsobem podaří zamezit tomu jejich dalšímu, obrovský vlastně obrovskému dělení. Takže to novinářská to... zkratka, když používají vakcína na rakovinu? Jo, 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 jo. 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 A... Já nevím, jaký bude. A myslím, si, že kdybych si to myslel, tak to s velkou pravděpodobností nebude. Ten další velký objev. Hmm. Ty největší objevy opravdu, vím, že je takový kliše, ale to opravdu jako přichází nečekaně. Fakt jako jo. U těch antibiotik máme obrovský problém, že máme obrovskou antibiotickou rezistenci. Hmm. To je podle mě jeden jako z pěti největších problémů, kterými jako tahle společnost máme. A desítky tisíc lidí umírají každý rok. I tady v Evropě, Baru jenom Evropu. A zapříčíme to, to my? Je to naše rozhodnutí, a že se rozhodujeme, jak používáme ty antibiotika? Ale doporučují nám to lékaři, kteří nám je musí předepsat. Na jednu stranu ano, na druhou stranu ono nejde jenom o lidský, ale jde třeba o to, jak používáme v zemědělství antibiotika. Jo, hmm. Jako pokud hmm. antibiotika dáváte po hrstech, tak je to opravdu to, jako je to ve všech… Hmm. I když se dostává do vody, ale všude to s nějakým způsobem tlačí evolučně na ty bakterie, proto aby se přizpůsobili té situaci. A nadužívání a antibiotik je jako jednoznačné, si myslím, že v tomhle tom asi není moc co řešit. Zvlášť pokud prostě někdo řekne, já jsem měl chřipku a oni mi nedali antibiotika, tak já řeknu, no Ježíš, to je dobře, no. <laughs> prosím vás, na a hmm. chřipku opravdu nechcete antibiotika. Takže uh, to je problém a problém je, že my nemáme nová antibiotika. A ono je to do nějaké míry logické. Vy, když uděláte antibiotika, tak uh, ta firma, která je vyrobí, do toho musí strašně moc investovat, ty náklady jsou obrovské, bavíme se o stovkách milionů, případně miliardách dolarů, ne korun, ale dolarů. Teď je chce vrhnout na trh, což je to poslední, co vy chcete, protože tím pádem se nám vytvoří znova velmi rychle uh, antibiotická rezistence. Takže vy si chcete vytvořit nový antibiotika, který si ale chcete schovat, až vám přestane fungovat širokospektrý pericilín, což se prostě někdy v budoucnu stane, minimálně dočasně, a chcete je dát na ten trh až v okamžiku, kdy to bude fakt potřeba. Jenomže to ta firma nechce, protože ona do toho narvala miliardu mm. dolarů a teď to chce speněžit. Takže proto tam není ani ze strany těch firm taková poptávka potom dělat nová antibiotika. Oni na tom nevydělají. A když jsem o tomhle mluvil s Venky Traman Rama Krishnanem, což je nostalno bylo ceny, bývalý šéf Royal Society, britské královské společnosti, tak on říká, víte co, já jsem ideální pacient pro farmaceutické firmy. Já doufám, tady budeš několik desítek let, mám vysoký krevní tlak, vysoký cholesterol, to je super, já každý den prostě beru několik, jako, několik pilulek. To je prostě pro farmaceutické společnosti skvělý. Zatímco udělat záchranný antibiotikum, který ideálně budete brát tři dny a pak konec, to ne, to není efektivní. A proto se tak řeší, jestli by tohle neměli platit státy. Protože to je investice do zdravotnictví, do toho zdravotního systému. A ta investice je obrovská a velmi, risk, velmi riskantní.